Je docela pohledné město, ale opravdu se domnívá, že v této pohlednosti přesně jen pokulhává vlastní pokoj. Příroda se zvedl nás opravdu vyřádě. Dala nám tolik pokyvovanou řekou Vltavu, která je cílem nějakého vodáka v našem státě. Dala nám její příkladky. Vltavy tři větší, se zatím toto odbývalo, když je v místnosti, síní a sále tomuto účelu vyhrazení. Máme připravení vám říct, plní vaše vzdání a uspořádali vám váš obřad daleko, jakoby romantičtější, pomkavější. Například zde, v tomto americkém dílovi, které vašimi svědci, kromě značí a pána, budou hledňáci, korci, vidry a lišky a další fauna, která se zde vidí opravdu zásměrnictví.